Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi se záznamem na YouTube. OK, dneska H80, říkám to správně? Ano, drag H80 od Vupu. Ups, to jsem úplně nechtěl. Každopádně, podík, trošičku už promakanější, s vlastním nastavením. Whoopoo Drag H80. Úplně první věc, na vlastní článek. Nedám tam sice 21 sedmistovku, ale úplně v pohodě tam dám 18 650. Parádička. Značení. Ne, že by se s tím tady někdo úplně mastil, ale tady je obrovský plus. Ale tady mě chybí nějak jako obrovský mínus. No, vydedukujeme si, že takhle si to správně. Magnetický kryt. Je jedno, jak ho nasadím. Sedne mi z obou dvou směrů, takže v pohodě. Cartridge, veliká cartridge. Magnetická. Tady, když ji mám zasazenou, tak tady mám ještě jeden prstýnek vevnitř. Otáčím z cartridge, reguluju vzduch. OK. Což je takový, jako bych řekl, i docela zajímavý postup. Plně otevřený jeden vzduch, plně otevřený oba vzduchy. Nastavení vzduchu bych řekl, že je fakt hodně vychytaný. Jeden, dva, tak jak potřebuju. Na kartridži můžu dlkový velký otevřený náustek, jako hodně otevřený náustek, změnit za mtl sosák. Parádička. Kartridž plním přes silikonovou zátku, Velmi příjemný. A co teda obsluha? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Vypnu to. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Zapnu to. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři. Plus. Aspinací tlačítko. Zámek. Odemčít zámek. Minus. Aspinací tlačítko. Se teď aktuálně nic neděje. Plus a minus. Jdu do menu. Můžu si vybírat z RBA, Eco módu nebo Smart modu. My si tam necháme Smart pro zatím. Reset pufu. A ID a celý servisní menu pro celý mod. Takže spinací tlačítko, plus minus USB-Cčko, můžu nabíjet, můžu updatovat. Velmi jednoduché zařízení velmi jednoduchý zařízení, který si myslím, že nemá úplně jak zklamat, je to prostě totální základ, zároveň s tím do toho můžu dát zároveň s tím se už můžu vyblbnout na trošičku vyšším levelu. Já si myslím, že toto je taková jako dobrá cesta z uživatele podů na uživatele větších podů, následně už potom normálních běžných zařízení. Jo, tovární hlavy v balení tedy mám 0,6 ohmů, je to takový překvapivý docela. 0,6 ohmů s velkými sacími otvory, pak 0,2 ohmů na brutální mraky s hodně malými sacími otvory. Toto prvotně iniciuje, že by to mohlo být MTL, ale prostě jako 0,2 ohmů. 0,2 ohmů. A poslední věc, v balení je i USB-C, který mně přijde jakože docela zbytečný. Pojďme tam vyzkoušet obě hlavy. Já bych první probnul teda to MTL, -ko. A hned potom s tím bych probnul to DLko. Naplníme to tak, abych mohl ty hlavy vyměnit. To znamená, nebudeme plnit plnou cartridge, ale naplníme to jenom trošičku. Zakápneme si obě dvě hlavy. Proč zakapávám? Zakapávám, protože mám potom kratší časový úsek na nasátí likvidu do samotné tovární hlavy. Krásně mi to zapadne. Tady nemám žádný problém. Tak, tady. Plnící otvor bych řekl je dostatečně velký. Absolutně pro jakýkoliv ty blahvičky. Je fakt teda, že ta čabina mi tam nějak do hloubky nezapadne, ale to si myslím, že není žádný velký problém. Máme tam trošku likvidu. Pojďme se podívat, co se stane, když na smart režimu vložím cartridge. Boom. A tohle 0,60 na 20W. Takže první zkusíme 0,2 ohmů. To si beru ten široký náustek. Tady prostě MTL nebude. A doporučení podu v automatickém režimu 50W já se bojím. Doslova do písmene, já se bojím. Jo, takovej vaping jsem dlouho ne, já to stáhnu na 40, já z toho fakt nemám. Ten zvuk, ten zvuk je mě hrozně nepříjemný, ten zvuk. Když tohleto toto slyšíš u normálního RDAčka nebo u RTAčka, tak očekáváš dry hit, protože jakože neodpařuješ masivně, nesmažíš takzvaně řízky, ale sičí to, to už je prostě, to očekáváš fakt dry hit. Je to chuťově docela výrazný, ale v tomto případě aby nebylo. V tomto případě bych se hrozně divil, kdyby to chuťově výrazný nebylo. OK, utáhneme vzduch na jednu díru jenom. Takže de facto. Zavřený, otevřený. Jo? Teď je to hodně zajímavější. Teď je to hodně zajímavější, hodně příjemnější. Ta hlušnost je crazy randal. To je absolutně bláznivý. Ale je to hodně horký. Jinak je 42, i když mi moc sám doporučil 50. 35. Pořád to cítím hodně horký. Tam je mě celkem jako nepříjemný. Já proto nemám rád takový ty ultra nízký odpory. Je to divný. Navíc jako 0,2 ohmu valit do... teda ne do, ale z 18650. Je... hele. Pojďme se podívat na ty data na display. přišel tam voltáž, tam jede poměrně jako malinká, jo. To je, to je hrozně zvláštní. To je strašně divný, je to takový, mně to úplně nesedí, je to prostě takový troši linku přepal. Přehodíme hlavy. Mód nám automaticky vybere 20 W. Necháme ten poloviční vzduch, takový rdl chuťově mnohem vejš, chuťově je mnohem zajímavější. Tady bych zase já dal spíš tak 23. Ne níž, než mi nabídl mod, tak jak u té 02, ale výš. 23 W. Toto je ten vaping, který já znám, který mám rád, který mi sedí, ale ta hlučnost, když to otočím vzduchem přímo na mikrofon, Já nevím. já teda na tomhle zařízení cením, že se dobře pracuje se vzduchem, že si můžu vyměnit náustky. To je paráda, protože spousta podů má prostě náustek na tvrdo. Že si vlastně můžu upodměnit hlavy, to taky cením. Cením nastavení. Cením to, že mám vyměný článek. Co mě vadí, je hlučnost. Ale obráceně, prostě pojďme to utáhnout jako hodně a pojďme tady udělat takový trošku twist, dáme si jenom 16W a hafo, hafo to utáhneme, jakože teď, teď to chce záběr z téhleté kamery, tady jde malinko vzduch a tady jde malinko vzduch, to je skoro neprůchozí, jo? jako velmi, velmi, velmi decentní. Matela. nedostanu z toho matela. jako, mm, nedostanu, Zkusím to uzavřít úplně jako úplně. Ne, nikdy to neuzavřu úplně. Vždycky mě tady zůstane jako pidi otvor. Toto je ten nejvíc utažený vzduch. Toto je doslova a dopismené ten nejvíc utažený vzduch. Jo? Není to zlý, není to špatný, je to takový zvláštní vape, u kterého já neřeknu ne, hele, je tady několik výhod. Zá, můžu použít spoustu různých kartridží, to je fakt velký plus, můžu použít spoustu různých hlav, je to hlučný, ale řeším tohle jako začátečník nebo jako mm, při nějakým přechodu, řeším tu hlučnost, já ji u sebe řeším. Mě to prostě jako trigruje, ale já jsem letitý vaper. Já to mám takový jako už nějak nastavený, už vím, co chci. V rámci toho experimentování bych to asi úplně neřešil. Jinak je tady vůpu Gin Chip, to znamená očekávat tu jejich klasickou formu projevu. Ten klasický power management, uh, celou tu práci s tím, ten power management když není nějak extrémně slavný, jo. ten power management je takový jako hele, víc není, než je, ale tohleto zařízení stojí pár korun, vyblbnu se s ním, můžu s ním i použít DIY a podobně, ty barvy jsou hodně crazy, já se pak zeptám manželky, napíšu to do popisku na webu, co na to říká, jestli se jí to líbí, nelíbí. Mně ta fialová přijde docela OK, je to prostě takové jako... Jo, jako... Není to, není to úplně... Není to prostě úplně marný, ty Je to takový zvláštní. Proč ne? Jo. Je to moderní, ale mě tam asi nejvíc vadí ta hlučnost. No. Jinak, jinak proti tomu řeknu nic špatného. Zase klasika samozřejmě trošičku bakelitová chuk z náustku. Tekom speciálně z náustku, protože když jsem tam měl daný tenhle náustek, všecko cajk. Když jsem tam vrznul tenhle ten, tak jsem z toho cítil chvilečku plastovou chuť. Takže jenom z ústku plastová chuť, to je za mě OK. Dám tomu palec nahoru, je to normální, je to normální pod, který jsme zkoušeli takhle už jako docela hodně a nevyčnívá ničím, jako by to bylo úplně ultra fucking fenomenální, ale zároveň s tím to není nic, co by bylo úplně hrozně špatně. Je to prostě takový normální, už pokročilejší pod na 18650, takže jako podomot. Jo, takový ajo vlastně. Dejte mě vy do komentářů vědět, jestli se vám něco takového líbí, jestli vás to baví, zajímá, nebo jestli naopak tohle je level absolutně mimo vás, prostě jako nechci s tím mít nic společného, nebo jaký k tomu máte postoj. Jinak odebrat, lajkovat, sdílet na YouTube, budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na Twitch, podívat se, pokecat si, že jo, čete. Mě v tom nenechte, v tom četu tykom není ticho. Jo, jo, M máme deal. A čekněte mi Konkrétně, když přijdete za náma na stream, tak můžete dostat ještě navíc velmi zajímavý dárek. Takže mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, uživejte si život. Rozmazlujte se. Nekurte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte úplně v pohodě. Zatím čau. <laughs>